Přeju krásný den. Dnešní rozhovor s herečkou Klárou Melíškovou začne mým přiznáním, že jsem špatný člověk, který ubral jednoho českého lva. Kláro, vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den, děkuji. Držitelka 5 českých lvů je se mnou ve studiu toho v pořadí 5. si odnesla za minisérii Podezření, kde hrála zdravotní sestru Hanu Kučerovou, která je obviněná z něčeho, co možná udělala, možná ne. Mohla byste mi, Kláro, věnovat jeden pohled Hany Kučerové? Teď tady ve studiu. Já vím, že jsme v rozhlase a většina lidí nás neuvidí, ale... No tak... Tak nic, tak já se začínám trochu bát. Já jsem si právě říkala, ty brýle v té roli, to jsem pochopila, ale jak se udělají prostě vrásky kolem horního rtu, jak se udělá ta brada, jak to udělám, abych se tak, takhle jako dokázala tak zatovat. Jako já je tam mám, já tam ty vrásky mám, ale jak se většinou usmívám, tak ono to není vidět. A když povolím všechny obličejové svaly, což jsem asi u té sestry udělala poprvé v životě, že jsem to takhle úplně povolila, tak se stane tohle. Takže to není žádná maskérská práce. Já teda povoluju obličejové svaly jenom ve spánku, jo. Ale ve dne by mi to normálně jako nešlo. Mluvte chvíli vy, já to zkusím. Šlo, kdybyste se na to soustředila a úplně to povolila. Úplně i tu pusu. No, no a máte to. No dobře. Ono se říká, že když se usmíváte, tak to s vámi něco dělá. A když udělám Hanu Kučerovou, tak co to se mnou udělá uvnitř? Já mám pocit, že se objeví nějaká uzavřenost, nějaký strach, nějaká křivda, zranění a bolest. Nosíte brýle? Na čtení už ano. Mm-hmm. No já jsem si říkala, jestli když herečka má ty dioptrické brýle silné, které normálně nenosí, tak jestli dosahuje lépe takového toho zamženého pohledu, anebo naopak, jestli je to pro ní velmi obtěžující v tom, co vlastně musí hrát? Ne, musím říct, že mi to pomáhalo, protože my jsme to, nebo Evička Ungrová, umělecká maskarka, to měla vymyšlené tak, že budu mít mínusové čočky. Jen jak mám 3 dioptrie jsem měla a že mi dají mínusové čočky, aby se to dorovnalo. Jenomže mě se z toho dělalo špatně, a takže jsme na to byli připraveni, že já jsem říkala, hele, kdyby to nešlo, já jsem si to zkoušela u optika, u té paní, která mi dělala ty brýle, a říkala jsem si, když to nepůjde, když se mi bude motat hlava, tak já to prostě dám bez toho, bez těch čoček, že budu hrát jenom v těch brýlích a budu si je vždycky nandavat na záběr a hned si je budu potom sundavat. A ona mi ještě říkala, zkuste se domluvit s těma očima, aby to prostě, že to je jenom hra, že ať to... A aby se vám jako zbytečně jako nekazili. Takže první den jsme právě zkoušeli ty čočky a to jsem v nich musela být celý den a mě se z toho motala hlava, dělalo se mi špatně, tak jsem řekla, čočky vyndáme a budu to hrát jenom v těch brýlích. Takže mě to pomáhalo, protože já jsem viděla lidi do půl metru přede mnou a všechno, co bylo půl metru za, tak jsem měla jakoby v mlze, což mi pomáhalo hrát tu postavu, která si myslím takhle jako fungovala, takhle existovala, že moc jako nevnímala jako vnějšek, že byla uzavřená hodně v sobě a moc nevycházela ze sebe ven. Na tu hlavní roli byl konkurs a v tom konkurzu byla řada vynikajících českých hereček. Snad nikdo nechtěl tu roli tak moc, jako Klára Melíšková, řekl mi producent téhle minisérie. Co vás na tom tak vzalo? Ten protiúkol? No já právě, jo, je to něco, co jsem cítila, že v sobě mám tenhle ten charakter a že bych ho uměla, že bych do toho uměla dát jakoby všechny barvy, nebo měla jsem ten pocit, aby nebyla jenom černobílá, aby to nebyla zlá, ukřivděná paní, která škodí pacientům. Takže když jsem byla na kamerových zkouškách, kde potom byla i Deniska Barešová, tak jsme si úplně říkali, protože jsme úplně do sebe zacvakli. Úplně chemie mezi námi se naprosto rozjela. A já jsem říkala, to přece musí vidět, to jsme prostě jako my. A já jsem cítila, jako, že ona se mě drží, ta sestra, jako ta postava. A říkala jsem to právě Michalovi Reitlerovi. Já jsem říkala, stejně ti to nevyjde, Míšo, ona se mě drží, jako to nebude hrát někdo jiný. A jestli to vymyslíš hlavou, tak ti to neprojde. No, je to poměrně složitá postava. Na tom konkurzu, co jste hrála za scény? Myslím si, že tam byl
byly tam scény s právníkem nebo s obhájcem. Mimochodem tam to zaklaplo s Miroslavem Hanušem taky skvěle. Tak. No, to taky, ale bylo jich tam víc právě, já nevím, já asi je nebudu jmenovat, tam byl zaprať pámu za Mirka Hanuše, ale že tam byly nějaký scény s Deniskou, s mojí dcerou a byly tam s tím obhájcem scény. Já jsem si po tom třetím díle vzpomněla na film Já, Olga Hepnarová. A vzpomněla jsem si na jednu úplně konkrétní scénu, na úplně jako jediný moment, a to je ta scéna posledního setkání vás jako matky vražetkyně s tou vlastně Olgou, já nevím, jak se jmenovala příjmení, ona má docela složité příjmení, tak, ale nevím proč, vlastně nevím. Myslím si, že tam, jestli vlastně... Pro mě to byl silný moment z tohohle filmu a vlastně poměrně silný moment ve filmu bylo i ve chvíli, kdy vy v tom třetím díle objímáte svoji dceru. No to je jako to je dobrý, že to říkáte, protože já si to přesně pamatuju, když jsme točili tu Hepnarovou, tak tenhle ten moment, to vím, že kluci režiséři za mnou přišli a jenom řekli, je to poslední vaše možná setkání, pak ona jde na popravu. A v tu chvíli se jako rozjeli úplně rodinný konstelace mezi námi s tou Olgou. Bylo to prostě neuvěřitelné, že tam byste slyšela spadnout špendlík, tam všichni najednou, jako kdyby se změnila energie, kdyby se změnil rozměr, všichni úplně to začali cítit a jenom jsme to tam jako pustili. Rodinné konstelace, to je docela zajímavé slovo, které jste použila, já vím, že jste si tím prošla, ale dá se to zahrát? Zahrát, já myslím, když do toho vědomě vstoupíte a nějak víte, o co jde, že to máte zažitý, že už jste to třeba někdy jako zkoušela, zažila, tak ono to k vám přijde. Ono to nejde jako zahrát, ale vy jste jakoby průtokáč. To si myslím, že je potom jako nejlepší, když se stane, že vy jste průtokáč toho, co skrze vás jako prochází a že jste sám překvapený, jak to vlastně hrajete. Že to si myslím, že je ta nejlepší varianta, že zároveň to máte nějakým způsobem připravený, máte nahromaděný informace, máte to doma stokrát vyzkoušený, jak to asi chcete hrát, ale stejně přijdete potom na ten plac, jsou tam jako okolnosti, které jsou jenom na tom place, že ani na zkoušce to jako neuděláte. Je to všechno, to je jako příprava k tomu, že jste pak na tom place a je to teď. A je ten okamžik, kdy to tam prostě musí všecko zaklapnout. A to není jenom váš výkon, to je prostě, to jsou všechny ty okolnosti, které tam zrovna jsou. Toto, jaký prostředí vytvoří ten režisér, pod jehož křídle se to všecko odehrává. Tohle to všechno, tyhle ty energie hrajou roli. Nebo já to aspoň takhle vnímám. Jste říkala připravené doma, takže můžu si představit třeba Kláru Melíškovou, jak sedí před zrcadlem. A dívá se na Hanu Kučerovou? Před zrcadlem ne, já to většinou nedělám před zrcadlem, protože to mě pak mate, když to jako vnějškově vidím, že radši se nechám překvapit tím, že něco v sobě cítím a potom teprve vidím to, jak vypadám, když jsem v tom, to, jak si myslím, že co bych měla jako cítit. A když se pak vidíte, jak vypadáte, tak... Třeba v případě té Hany Kučerové, co na to říká? No někdy to bylo právě zajímavé, protože tam byl problém trefit přesně tu její esenci, tu její frekvenci, kdy to je ona, protože já jsem ujížděla buď to do jemnosti, anebo do hrubosti. A naštěstí Míša Blaško, režisér, to cítil stejně jako já, takže to mohl hlídat a mohl říkat, že třeba první půlka věty byla dobrá a druhá půlka ujela prostě do jemnosti nebo do hrubosti. A my jsme hlídali, aby to bylo přesně ta Hana Kučerová, která má v sobě ten střed a je tam obsažený úplně všechno a v tom středu potom rozehrát všechny ty její barvy a ty možnosti. Já budu citovat z nějakého staršího rozhovoru. V podezření jsem se strašně bála klíčové scény výslechu u soudu. Tréma byla tak obrovská, že jsem si říkala, tohle fakt nemám zapotřebí, natočím to a končím. Buď už hrát nebudu, nebo ať se stane něco, abych tyhle infarktové stavy prostě neměla. Pochybujete o sobě? Pořád, ale už míň teda. Už míň, že už nějak mám v sobě jako jasno, co chci a co nechci a co je pro mě dobrý a co není pro mě dobrý. A tady byla tréma.
A tady, no to byla nejdůležitější vlastně scéna, jakoby nejdelší, kde hrozilo, že nám to může právě ujet, jak jsem říkala. A Míša Blažko mi řekl, Kláry, tohle jestli netrefíš, tak já to prostě nemůžu pustit. A byla to poslední scéna 6. A to se ale taky neříká, že jo? No, ale on zároveň, on to umí říct tak laskavě, že prostě tak to je. Tak to je, on to vždycky řekne jako a takhle to je, Kláry, prostě, víš, tak půjdem, jo. A byla to právě poslední scéna 6. natáčecího dne, na večer se to právě točilo. Takže už jsem byla trošku unavená a říkala jsem si jako, já mám tak strašnou trému, jako co by se stalo, kdybych to netrefila, tak to celý podělám prostě a to by byla strašná škoda to jako podělat. Tak jsem se nějak prostě v karavanu tam koncentrovala a přišla jsem pak na ten plac, fakt jsem se úplně, mi tak bušilo srdce, že zvukař říkal, hele, já tě neslyším, protože tam buší to srdce strašně. Já jsem říkala, tak já se musím uklidnit. Vím, že jsme to jednou projeli a Michal řekl, jo, je to ono, je to tam, s tím už si budeme hrát. A mě se tak strašně ulevilo, že mi vypadl veškerý text. Takže jsme pak museli, já jsem musela 5 minut pak čekat, jsem říkala, já to potřebuji vidět napsaný, já si to nepamatuju. Já jsem měla takový stres, že mě vypnul mozek prostě. Takže jsem musela si vzít pauzu a musela jsem si to znova tam jako přečíst, jako by to tam znova nějak jako oživit, protože to úplně vypadlo, jak to ze mě spadlo, jakože se to jakože povedlo, že jsme to našli prostě. Vy se, Kláro, ty texty učíte poměrně dlouho, alespoň jste třeba říkala, že u Majorky Vírové, u detektivu od Nejsvětější trojice jste se to učila třeba 1/4 roku dopředu. Tohle je všechno ta herecká příprava, než člověk, jak si na to jde. Tady ty texty taky no, já to takhle mám, já to totiž neumím. Já si to nepamatuju, prostě ten text. A já potřebuju minimálně třeba 4 dny na nový text, když mám zahrát, tak já ze dne na den to prostě jako neumím. To musí být jako výjimečně, jako je to velmi stresová pak jako situace pro mě. Takže já, abych byla v klidu a abych na ten text jako by potom mohla zapomenout, tak ho musím tak perfektně umět, že to potřebuju se učit tak dlouho jako dopředu. Vlastně každý den si ho číst, ono to není, že to úplně biflujete, ale že to každý den jako, nebo úplně ne každý den, ale hodně často si to čtu a představuju si to, nechávám to v sobě pracovat nějakým způsobem a takhle najednou pak vlastně zjistíte, že já to umím. No a pamatujete si z toho ještě něco, nebo ve chvíli, kdy padne ta poslední klapka, tak to vypadne a teď je tam třeba Volha místo toho? Jo, ne. Teď bych musela bych se hodně vzpomínat, abych si na něco vzpomněla. Je to pryč už. Já se ještě vrátím k tomu momentu té klíčové scény. Vy jste v tom rozhovoru říkala, ať se stane něco, abych tyhle infarktové stavy už neměla, ale něco se asi muselo stát, že už je nemáte. No já takhle vlastně nějak, se sebou takhle komunikuju, nebo s tím nějakým svým vnitřním hlasem, nebo s něčím, co jde jako mimo nás a většinou dostanu nějaký signál nebo nějaký znamení, kudy mám jít jako dál, takže celý život mi to takhle jako funguje, takže když někde nějak jako pochybuju a poprosím si, ať mi to ukáže, ať dostanu třeba nějaký pocit, obraz, věm, myšlenku nebo něco zvnějšku, tak vždycky něco přijde, vždycky se něco stane, co mě posune tím směrem, který mám jít. To znamená, musíte být v bdělé pozornosti, abyste to viděla. Jo, teda. Jo, to je pravda. Můžete se o tom bavit i s vašimi skvělými kolegy v Davidském divadle? Jako s některými ano, někteří na to slyší, někteří ví, o čem mluvím a někteří si z toho samozřejmě dělají legraci. Neužila spolu. Samozřejmě ano. Takže od dob zkázy Davidského divadla se toho zas moc nezměnilo v tom ansámblu. Ráda bych se pozastavila u studiu nebo na studium DAMU, kde jste chodila na katedru autorské tvorby, kde učil Ivan Vyskočil. A vy jste říkala, že vás fascinovala jeho metoda dialogického jednání, kdy člověk mluví nějakým způsobem sám se sebou. Jak to funguje? Kdybych si to chtěla doma vyzkoušet a něco se o sobě dozvědět. No to se ke mně teď poslední dobou znovu vrací, protože to pro mě byl úplně největší zážitek vlastně na té škole. Ta metoda toho dialogického jednání, teda druh improvizace, kdy se, Ivánek vždycky říkal, kdy se jakoby uchodí, ví, co to huba mele. To znamená, že vy to nestíháte kontrolovat hlavou a necháte se překvapovat, co to z vás vlastně leze. A tím tou hlavou, tím ráciem, jenom korigujete v té
vteřině, pro jakou cestu se rozhodnete. Takže to vlastně, jakmile to začnete vymýšlet, chcete být vtipná, chcete být nějaká, tak je to strašně poznat, že nejste autentická, že nejste jakoby v tom těle. A ve chvíli, kdy to necháte zase skrze vás sebe proudit, tak se dějou ty úžasné věci, kdy vy jste překvapená, co se děje, a s vámi i ty diváci, a baví je to, baví to vás, baví to i ty diváky. A teď vlastně celý život se mi to vrací, protože já jsem si říkala, tak já bych takhle autentická chtěla být vlastně, i když hraju, jako když říkám naučený text, aby to nepůsobilo tak, že je to naučený, že to nevzniká právě teď, tak jak to udělat prostě, aby to vznikalo právě teď. A to je celá těch 25 let, vlastně celou dobu se o to nějakým způsobem snažím a mám pocit, že to je úplně bytostný základ nějaký existence. To, že necháte ten život jakoby proudit, vy někde uvnitř hluboko víte, co byste si asi přála, nebo kudy ten život směřovat. A teď se jakoby sednete si do toho klidu a z toho klidu necháte vzniknout ty impulzy, kudy, kterým směrem jít, že mám pocit, že to je opět takový životní nastavení. Hmm. Jak to mám udělat prakticky, až to budu dneska v obýváku odpoledne zkoušet? No, se zavřu. To se nemůžete nikdo zavírat. Nikdo, ono to vlastně, nikdo nebude doma. Já myslím, že to dělá. My to vlastně děláme všichni, ale nevíme o tom. Když vedete dialog vlastně sám se sebou, Ivan vždycky říkal třeba v koupelně, když se na sebe koukáte, tak vedete dialog jako Ježíš, jak to ten vždycky ten jeden něco říká, druhý mu oponuje. A on vždycky říká, abyste to rozlišili, ten dialog, nebo aby to z toho vylezlo, je dobrý mít tam protiklady. To znamená, jeden je zlej, jeden je hodný, jeden je naštvaný. Jeden je laskavý, jeden je veselý, jeden je bez nálady, že je dobrý udělat si tyhle ty jako velký rozdíly, aby se vám to ze začátku jako bylo jasný, ten dialog, aby vám nesplýval ten jeden dohromady, ale dělají to všichni každý den, když se rozhodujete o něčem, když někam máte jít, když o něčem přemýšlíte, koukáte na sebe, čistíte si zuby, koukáte na sebe, říkáte si, bože, já vypadám, co s tím mám dělat, a ten druhý řekne, jo, a ten druhý řekne, ale to není tak jako zlý, no tak zkus třeba tohle, no ale to už jsem zkoušela, no tak třeba tohle děláme to všichni vlastně. Kolik máte Klár Melíškových v sobě? Já mám v sobě takové 2-3 postavy, když o tom teď tak přemýšlím, jo. Já někde cítím, že to je nekonečný množství, ale no já cítím, že jich je tam hodně a že je pořád objevuju. Jsou tam i hodně záporné stránky charakteru. Jsou, cítím, já se vracím tam k Haně Kučerové, právě k tomu podezření. Mm. A říkám si, to je jako tvrdá bytost, svým způsobem jako trošku nešťastná. Spoustu věcí neumí, ale vy mi tak nepřipadáte. Ale cítím je v sobě. Cítím tam tu temnotu, cítím tam ty spodní proudy temný, ale někde jsem se dozvěděla, když jsem taky jako hodně přemýšlela, co to je ta ženská energie, ta ženskost vlastně, tak mi bylo řečeno, že tyhle ty vlastně ty temný spodní proudy k té ženské energii patřej, že to je jakoby celá, je to část celý velký mozaiky a že mi bylo třeba řečeno zkusit to představit jako leknín, který koření v bahně a v temnotě, ale my vidíme na povrchu jenom potom ten leknín. Tu korunu. No, tu korunu. A vlastně jsem o tom začala takhle přemýšlet, protože bylo období, kdy mě ta moje agrese a temná energie a až taková jako destruktivní, že mě to jako zžíralo, že mě to ničilo a začala jsem o tom přemýšlet tímhle tím způsobem, že by to mohl být zdroj energie. Že není dobrý, aby mě to převálcovalo, ale když to vemu jako dobrý sluha, tak to pomáhá opravdu v té energii. A já cítím, že v tom je obrovská energie tady v těch esencích. Ale nemusíte dávat najevo, nemusíte je používat. Mně přijde skvělý, že je můžu použít potom v nějaký postavě, že normálně v životě to člověk asi často nevypouští, takže mně to přijde jako strašně zábavný to takhle objevovat a takhle si s tím hrát. Jana Horáková, paní Kláře, gratuluji k Českému lvu, kdykoliv mám možnost na plátně ji vidět. Těším se, mám ráda její projev, barvu, tón jejího hlasu. Vždycky jí věřím, lev, nelev, ať se vám, Kláro, daří v profesním i osobním životě. Moc děkuji. Což asi vypadá, že se děje, ne? Jo, to jo. Se děje, ano. Další, Magdalena, chtěla bych poděkovat za práci. Jste výbornou, příjemnou a pohlednou herečkou a ženou.
Proto bych se vás ráda zeptala, zda jste se nelekla sama sebe, když vám maskérně upravili v roli v minisérii v Podezření. Já valila oči, co všechno je možné. Oni toho zase tolik neupravovali. No právě oni toho tolik neupravovali. To jsme se o tom mluvili. Jsme se o tom bavili, že jsem povolila jenom ty obličejový svaly. A měla jsem trvalou a Evička Ungrová právě měla vymyšlený ty systém těch účesů, aby to fungovalo. Šílený. Už se na mě takhle nikdy nedívejte. Dobré dopoledne. Ráda bych se zeptala paní Melíškové, jak dlouhá a těžká je cesta k vlastnímu vnitřnímu světu a veliké díky za to, že je to vidět i na její práci, ať se daří, píše Mirka. Tak já mám pocit, že to trvá nějakých těch 25 let. Mám pocit, co se mi narodilo první dítě, dcera, který je 23, protože tím porodem se spustily všechny ty stavidla, které jsem v sobě měla. Všecko, co jsem do té doby chránila, nechtěla vidět, to, co jsem nemohla vidět, to, o čem jsem vůbec neměla tušení, ty strachy, stereotypy, tak všecko se spustilo s tím prvním porodem. Takže od té doby právě mám pocit, že na tom nějakým způsobem nějak pracuju, nebo s tím pracuju, nebo se objevuju od té doby, kdo jsem pod tím vším já. Já hodně čtu, potřebuju toho vědět hodně o těle, tak se hodně hýbu. A co děláte všechno vy? V rámci objevovacích cest, které pravděpodobně nikdy neskončí. No právě, jak jsme se tady o tom bavili, díky tomu věku, že je mi 51, bude mi na podzim 52, probíhají v těle hormonální změny, které mě teda opravdu zaskočily, že jsem opravdu netušila, že to bude takhle obrovská změna, to, co se v tom těle děje. A najednou ubývá možností, co všecko dělat, nebo co jsem byla zvyklá dělat, a najednou člověk musí objevovat, když chce nějakým způsobem dál kvalitně žít, tak co je možný dělat dál. Takže to, kam mě to pouští, je, že můžu chodit, můžu plavat, a začala jsem zkoušet jógu. Takže uvidím, co to všecko dál přinese. Tak nová dobrodružství jsou taky fajn. Já teď s dovolením vyskočím na chviličku z otázek našich posluchačů a zeptám se na Amerikánku Viktora Tauše. Jak jste daleko? Dozvěděla jsem se, že Víťa právě dostříhal, takže má hotovou nějakou finální verzi. Zrovna dneska se na to jedu podívat, takže jsem na to sama zvědavá. Já jsem zvědavá na vaše zrání v uvozovkách stárnutí, protože jestli jsem to pochopila dobře, tak v průběhu celého toho příběhu té Amerikánky zestárnete o 30 let. Mm. Takže vy už víte, do čeho jdete. Vracím se zpátky k tématu, kde jsme byli před chvílí. Ale je to teda strašně zajímavý, protože prostetický make-up dělal Renda Stejskal. Co to je za make-up? Neznám to. Což je uvolňujeme odlitek vašeho obličeje a ze silikonu udělají takový plásty, který vám potom nalepí na obličej, a to vlastně díky tomu jako povolejí ten obličej, nanesou vrstvy tam, kde se můžou vytvořit ty tukový nánosy, povolejí ten obličej, takže opravdu vypadáte tak asi, jak byste mohla vypadat za těch 30 let, což já jsem řekla, že naprosto odmítám takhle vypadat. 30 let, protože to bylo opravdu šílený. A teď, jak jsme měli ty make-upové zkoušky, tak když mě to dali na obličej a když mě opravdu nalíčili a učesali, že jsem vypadala něco mezi mým tátou a mojí babičkou, tak to, co to s vámi vevnitř dělá, když najednou povolíte to tělo do toho, jak vypadá ten obličej, jakoby zestárnete vědomě to tělo, tak je to prostě neuvěřitelný. Jako my jsme byli vlastně i ti, kdo se mnou jako potom bavili, když jsem i změnila ten hlas, když jsem šla do toho jakoby i stárnutí, tak to bylo strašně dojemný, že vlastně si uvědomíte, jak ten život je prostě takhle krátkej, jak to takhle rychle to všechno uteče, a najednou je mám 75 a 80 a říkáte si, tak já prostě musím dělat to, co v každém okamžiku cítím, že mám dělat. Já nebudu už na nic čekat, protože ten čas opravdu tak rychle jako běží, a čím je člověk starší, tím běží jako rychleji. Takže tohle to jsem si uvědomila, když mi dali potom ten make-up na obličej, že to bylo jako neuvěřitelný. Je člověk schopen se soustředit na práci ještě, když najednou takhle zestárne o 30 let? Tak mě to baví hledat, co všechno se v tom těle stane, aby ten člověk jako
aby bylo, to bylo nějak věrohodný to zahrát, že opravdu zestárl. Takže co všechno se omezí, co všechno už nemůže, kde ta energie je, jak se pohybuje a proč se tak pohybuje, protože proč, co už nefunguje, jako co ho už tam nepouští, kde je ta energie. Jak, a tohle to všechno mě bavilo tam zkoumat u toho. Vy jste říkala, že to, že člověku hrozně rychle dojde, že to je jenom lusknutí prstu. A u mě třeba s takovýmhle lusknutím prstů přišla určitá panika. A teď jsem si říká, pane bože, musím všechno stihnout. Projevuje se to samozřejmě různě. Lidé si kupují motorky, drahá auta, pořizují si třetí a čtvrté rodiny a tak. Co to udělalo s vámi? Jenom to, že nechcete ztrácet čas? Mně to, ono to souviselo i s tou karanténou, který jsme byli ty dva roky, že najednou jsem se dostala do určitýho klidu a říkala jsem si, z toho klidu, žít z toho klidu je mnohem lepší, než žít z té paniky. Jednak ta panika už mě teďko dělá takový chemický procesy v těle, když občas vybouchnu, tak je mi z toho úplně vlastně fyzicky jako zlé. Dřív to, hned to přešlo, dřív, když jsem vybouchla nebo něco takový. Ale teď už je mi opravdu z toho fyzicky zle a já jsem si začala libovat vlastně v tom klidu a teď začínám zkoumat, co to je, když všechno vychází, nebo jaká je to kvalita toho života, když to vychází všechno z toho klidu, že vás to vede z tý klidný, z toho klidného jako rozměru a co se tam všechno, protože kolikrát to přehlídnete, co je třeba pro vás, že si toho nevšimnete jenom proto, že jste v nějakých plánech, jste v nějakých představách, jste v nějakých představách o sobě nebo o tom, co by vás asi bavilo, ale nevšimnete si nebo nezavnímáte, že je to třeba něco úplně jiného, co byste si vůbec neuměla představit a to zjistíte až v tom klidu a v tom tichu. Takže mě baví, když nevím nebo když cítím paniku, vracet se pořád do toho klidu a udělám to třeba několikrát, jako xkrát za den. Když takhle jsem někde třeba v terénu, tak cítím, jako, jak se ozývají ty starý stereotypní reakce, který vlastně už nechci, který mě už jako nedělají mi už dobře, takže se pořád vracím do toho klidu a vždycky nechávám vzejít, co je toto opravdový v tu danou chvíli pro mě. Jdu vás obejmout. Klára Maríšková, herečka, dneska host Radiožurnálu. Děkuju za to, ještě jednou blahopřeju k pátému českému lvu. A děkuju, se vám daří. Vám taky děkuju. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.